Dobrý večer, vítáme vás na letošní manžní akademii základní školy Sázavská. Dnešním večerem vás bude provázet Šimon Lupínek, Zuzana Šiková, Tomáš Lindem, David Kandář. Nyní nám dovolte pozvat našeho pana ředitele, magistra Michala Voldřicha, který vám pronese pár slov. Dobrý večer. Mám tu čest vás opět přivítat na Vánoční akademii. Jejíž termín letos koresponduje se začátkem adventu. Hlavní organizátorka dnešního večera, paní učitelka Radka Kotálová, mě žádala, abych tentokrát na úvod pronesl alespoň 3 rozbité věty. A právě tato byla druhá. Tou třetí bych chtěl poděkovat všem vyučujícím vychovatelkám školní družiny a dětem za přípravu dnešního večera. Speciální poděkování patří kromě Radky Kotálové také Andreji Kurtinové a Milanu Kramarovičovi, kteří připravovali vše organizačně, dramaturgicky, umělecky. Vám všem pak přeji krásný zážitek, který navodí tu správnou atmosféru Vánoc. A nyní bych rád ještě představil jednoho milého hosta, paní místostarostku pro školství Janu Duvkovou, která by nám také řekla pár slov.